Tomáši. Vidíš, že to děláme. Tome. Máte to vális? První kolo Tomáš, první kolo na Tomáš. Jo. Ty vydržíš mnohem víc, vydržíš hodně. Odejdu. Odejdu. Jsi to své. Máš další už jenom hodně, podívej se, jak máš dolejdu. Dlouhý rovný přímý nedeli. Nepouští vůbec kým. Pojď, pracuj, pojď. Tak, nemáš